Vaši ranní společníci Daněk Vlková. Dobré ráno. Váš ranní zvěřinec. A dneska s námi ve studiu taky herečka Simona Stašová. Dobré ráno. Dobré ráno. My jsme se na vás tak těšili, my jsme si říkali, jaká asi bude. Jestli pak se jí bude chtít ráno stávat, trefí k nám do rádia. Podobně všechno se to povedlo. No jasně. Moc vás zdravím, jak se máte? Dobře, výborně se mám. Já mám takových pár otázek na úvod, velmi krátké reakce bych vás poprosil. Pamatujete si svoje role, které hrajete v seriálech a nebo v divadle? Pamatujete si jména těch rolí? Že jste třeba v románu Pro ženy hrála maminku Janu. Janu, přesně. Takže ano, chci si je pamatovat, by odpověděla asi Simona Stašová. Teď z vašeho života, jste ranní ptáče? Ani moc ne, já jsem spíš noční pták. Ke snídani máte ráda slané nebo sladké? Jenom kafičko. Jenom černá káva bez cukru a bez mléka? Ne, s mlíčkem. Tak bez cukru, ale s mlíčkem a tak do takových, já nevím, dejme tomu, do 11 hodin nic jiného než to kafičko. Co třeba sport po ránu? Po ránu sport, úplně po ránu. No tak cvičím na karimatce, ale zase takhle brzo, jako jsem tady u vás, tak to ještě ne. A co máte po ránu úplně nejradši? Jenom to kafe s mlíkem a koukat třeba jenom tak jako do prostoru? No tak kdyby byla taková jako ručka vedle, nebylo by to špatné. Takže je to úplně jasný. Výborná odpověď a my začínáme náš dnešní rozhovor. Hezké ráno vám přeji Jitka Honza a dobré ráno přejeme taky herečce Simoně Stašové. Děkuji. Simono, vy máte vlastně, já jsem to počítala na vašich internetových stránkách simonastašova.cz v květnu celkem 19 představení. A to nevíme, co všechno děláte, když nestojíte na divadelních prknech. Co všechno ještě děláte mimo? Teda přiznám se, že když takhle hodně hraju, tak už toho moc nestihnu, protože přece jenom člověk musí odpočívat, nedá se nic dělat. Mm-hmm. Jo, takže když já si to tak jako dávkuju, když točím, tak míň hraju a když víc hraju, tak zas netočím. Mm-hmm. Ale teď se mě nabídla krásná nabídka od Filipa Renče na léto. Ano. Takže to tam vstřelím krásně, kdy nehraju. Mm-hmm. A ještě taky budu dělat s Oldou Kaiserem na podzim, tak tam zase to trošičku malinko umenším. Tam se plní i váš sen, protože vy jste si vždycky toužila zahrát. Olinek, no to je zlatičko moje. Bude to nějaká pozitivní role, komediální? Jo, komedie. Tak to je bomba, už teď se těším. Ano. Mimochodem od toho pana Renče přišla jaká nabídka, můžete prozradit posluchačům? Můžu. Je to od autorky Simony Moniové, to je to neštěstí, co se stalo v Brně. Ano, jaký zabil ten její manžel. A pak ji nakonec byl to velký a vážný případ, který slomal Brnem. Nebudu ona, ale ona napsala knížku, na ní napsala víc. Mm-hmm. A tahle se jmenuje Sebemilenec. Mm-hmm. Ona chudák malá asi zřejmě vždycky psala o tom manželovi. Mm. A on ji pak zabil za to. S největší pravděpodobností. Neuvěřitelný osud a neuvěřitelný příběh. Je to šílený. No a takže moc hezký příběh. Taky právě takový, jako by se dalo říct, opuštěný ženský, která strašně hledá chlapa a potom to nedopadne úplně nejlíp. Takže prostě, ona vždycky psala tak něco jako o sobě. Mm-hmm. Já se vrátím ale k vaší roli v divadelním představení Shirley Valentine, kde hrajete úplně sama. Mm. Možná si naši posluchači dost dobře nedokážou představit představení o jednom herci. Pro vás to ale byla určitě výzva a taky spousta učení. Tak myslím si, že to je vrchol mé kariéry a že už nic většího hrát nebudu a ani nechci. Protože je to hodně náročný. 2¾ hodiny sama na jeviště. Víte co, potkalo mě osudově něco nádherného, protože má to, jak se říká, poslání. Mm-hmm. A já jsem za to strašně ráda. Je tam vtip, je tam humor a lidi si ještě něco uvědomujou, takže vlastně oni na to, ty ženský, chodí třeba 3x, 4x i 5x. No jo, oni vemou sebou manžela, milence, kamarádku, maminku. A vždycky se stěhujou buď z těch zadních řad dopředu, aby si to vychutnali ještě víc a víc. Mm-hmm. A já tak nějak cítím, že ten text je pro mě strašně osudový, je nádherný. Takže dá se říci, že to je vlastně role, která
je osudová. Dokážete si tam třeba dát něco svého? Dokážete improvizovat? Hodně? Ne, já neimprovizuju v textu, já improvizuju v pocitu, protože pokaždý, když mě něco potká v životě, tak to do té role dám, ale protože ten text je tak geniální, tak by byla strašná škoda, kdybych já předělávala autora. To nedělám, ale v každém případě si tam vstřelím vždycky ty svoje vlastní pocity a podle reakcí lidí zjišťuju, čemu oni rozumějí, čemu oni se smějí a tím pádem vlastně my si navzájem ty míčky posíláme. Prostě Shirley Valentine je pro mě děkuju pánu bohu za to, no, že mě... No, já koukám, že ji i hrajete. Vy hrajete v divadle ABC Rokoko, Bez zábradlí, v Bránickém divadle, v divadle Na Jezerce. Vyplatí se herci být na volné noze, než smluvně uvázaná k jednomu divadlu? Takhle se to nedá říct. Musíte tak nějak k tomu, jako by se dalo říct, dospět a dozrát. Já jsem do 50 let byla v angažmá a starali se o mě a hrála jsem role, v kterých viděli režiséři mě. Od 50 let jsem takzvaně ten svůj herecký osud vzala do svých rukou, protože jsem si říkala, tak kdy jindy než teď chci hrát to, jak vidím já sama sebe a to, co chci já předávat lidem. Řídíte ráda auta? Jo, ano. Já jsem si to myslel, že jste, a jste určitě dobrá řidička. Jo, já. Býváte i rychlá řidička. Ano, ano, já řídím od svých 16 let, kdy jsem brala mámě auto. Co to tenkrát? Před barákem. Co to tenkrát bylo za vůz? 500 Fiat. No jo, no, kdo by na něm nezačínal? Jo, všechny ty 120 a 500, všichni jsme si tím prošli. No, Mirek, kolik 0, máte bodů? Mirek 007 je tady. Já to nepočítám. Vaše maminka Jiřina Bohdalová má dneska narozeniny, musíme to vzpomenout, takže všechno nejlepší. To děkuju, je nejlepší. Já jsem si říkala, kdo z vás si na to vzpomene. Ano, 3.5.31 máma dneska 82 roku, to je přece nádherné. Je to nádherné, blahopřejeme, přejeme hodně zdraví, štěstí a lásky a teď nám řekněte, jak to budete slavit, jestli jste nějak domluvení. No samozřejmě, tak já čekám na Vojtu, až přijde ze školy odpoledne a Marek přijede k nám domů, protože ten už bydlí sám a vyrážíme směr Semily a budeme to slavit u Jiřinky na chaloupce. Mm-hmm. Takže máte radši rodinné oslavy, nic velkého nepořádáte, taková příjemná v rodinném kruhu oslava. Když to není dobře. Kulatiny, jasně. Když to nejsou kulatiny, kdy to teda slaví celá republika s mámou vždycky, tak já dávám přednost té rodinné oslavě. Dobře, myslíte, že máma ladí Radio Impuls? Rozhovor a možný to je, mám mě tam pořád něco hraje. A vždycky to, co má nejsilnější impuls, tak to chytá. Tak, pokud... tak i je to možný a oni určitě popřejou na všech stanicích, okay, takže pokud... i impulzovi. Pokud tedy chcete, tak ji můžete poslat přání přímo tady od mikrofonu. Jiřinko moje milovaná, tak já bych si strašně ráda, strašně bych ti přála všechno nejlepší, zdravíčko a ze srdce ti přeju, aby si k mým 70 mi v plném zdraví popřála ty v plném zdraví. To ti přeje tvoje dcera Simona. Dokonalé přání. Mimochodem, máte s matkou velmi hezký vztah? Máme. Naprosto. Já ji miluju. Radila vám vždycky? Vždycky. Šíleně mě radila pořád. To znamená, že jste v kuchyni třeba měli takovou tu dámskou sešlost a teď jste všecko probírali? Vaše první lásky, ano, vaše první problémy? Ano, určitě. A vždycky to bylo, vždycky jsem dopadla špatně. To znamená, že jste neposlouchala, mámo? Neposlouchala. Nikdy jsem neposlechla, vždycky jsem narazila. A ona vždycky řekla, a vidíš, já ti to říkám. A na moje slova došlo. Jo. Dobře, to třeba probírali jste třeba vaše první manželství s Pavlem Trávničkem. S Pavlem Trávničkem. S princem. No jo, a oni měli dobrý vztah, to je zajímavý. Mm-hmm. Oni dva měli bezvadný vztah. V době, kdy my jsme měli dobrý vztah, tak oni měli taky dobrý vztah. A pak? Už ne. Když jste vy neměli dobrý vztah, oni taky už neměli dobrý vztah. Bajo, musím říct, že když se potkají. A je to zajímavý, já jsem takový člověk, že já zapomínám ty špatné věci a ty dobrý si pamatuju, takže já se všema mýma ex milencema i ex manželama mám výborný vztah. Já nevím, co to je, já bych klidně mohla mít takový harem svých ex. Druhý manžel byl Ital? Druhý manžel byl Eusebio Cicotti, ano, to byl Ital. Tam jste se seznámili, vy Itálii milujete, já
vás v mnoha rozhovorech četl, že no máte velmi vřelý vztah. No to je prostě další osud. Byl menší nebo větší než vy? Už jsem byl. Stejně velký. Oni ty Italové nejsou zase tak velký, ale je o 2,5 roku mladší než je. No, to je dobrý, ne? Takže jsem měla zajíce. Italskýho zajíce. Prosím vás, držte se scénáře. Zkušenost s mladším mužem je vždycky obohacující. Jo, určitě. Dobře, každopádně máte s nimi taky nějaké potomky, že jo? Ano. Pozorujete rozdíl? Rozdíl? Tak Marek, ten je, to je půl Itálek. Ano. Jo, tak tomu bude 27 v září. A Vojtíškovi, který teda není z prvního manželství, aby se to nepletlo. Z třetího. Já to mám trošičku takový. Ano. No a tam to zase nebylo manželství, takže prostě ze třetího. Ze soužití? Ano, ze třetího takového soužití. Jako kardinálního vztahu s Pavlem Skřípalem mám syna Vojtěcha, který mu bude v říjnu 18. No a tam, kde jsou ty italské poloitálek, tak ten má radši špagety a je horkokrevnější? To je zajímavý, já už jsem to několikrát říkala, ale když jsme žili spolu s Eusebiem, což jsme žili spolu 8 let, tak on vždycky říkal, člověče, rozdíl mezi náma dvěma je ten, že ty seš ta Italka a já jsem ten Čech. Tu sei quella italiana e io sono quel cieco. Protože jsme samozřejmě měli italštinu jako svůj domácí jazyk. Vám to tak sluší, když mluvíte italsky. Děkuji. Měl pravdu, vy jste Italka. Dneska snída Italka u Impulsový. Pokud má... Simona Stašová hostem u Impulzových, teď dojde taky na otázky našich posluchačů. Ludmila píše, váš otec geofyzik a seismolog, ovlivnil vás svou profesí, zažila jste někdy zemětřesení? To je krásný. Jednou jsme spolu s tátou zažili zemětřesení a dokonce v Praze, ale bylo to jemňoulinký. Mně bylo tak nějak kolem 12-13 let, ale pamatuju si to, že táta říkal, tak teď to bylo, teď si to pamatuj, protože ty hrnečky tak jako malilinko cinkali. Zacinkali. Mm-hmm. Jak vás muž dostane? Co milujete na mužích? A mohu vás pozvat na kávu? To už se ptá posluchač Karel, který se ptá, jestli teď někoho máte, protože jste nesmírně pozitivní a krásná žena. Ježiš, to je pěkný, ale on je hrozně zvědavý, ten pan Karel. No. Tak samozřejmě, že nemůžu být jako bez mužů, to nejde. Jako vždycky je někdo, kdo prostě tu moji ruku drží. Výborně umíte italsky, v divadelní hře V římské noci mluvíte dokonce italsky a pak ještě hrajete jednu hru Filoména Marturano, kde jste se učila italsky, ptá se Pepa. Na institutu, na italském ambasádě, na italské ambasádě a bylo to v 21 letech, kdy jsem viděla Drupiho, který zpíval v Lucerně, já jsem si říkala, Herrgott fix, tohle je krásný mužský, já bych chtěla vědět, o čem on zpívá. Tak, Piccole e Fragile se jmenuje italská písnička od Drupiho na vaše přání, Simono, je připravená a vy si ji teď slavnostně italsky můžete uvést. Ora canterà il mio preferito cantante che nel mio cuore che si chiama Drupi e canterà la canzone Piccola e Fragile. Impulzovi. S námi je ráno příjemnější. Děkujeme taky za reakce. Simono, jste báječná, úžasná žena. Přeju vám ze srdce, abyste vy i vaše rodina byli zdraví a šťastní. Píše nám posluchačka Barča. Takovýchto SMSek je tady moře. Děkuji moc krát, nápodobně. Všem nápodobně. Barča se ovšem ptá, cítíte se už na to, že byste mohla být babička? Ano, já se na to cítím, ale zatím se na to necítí moji synové. Odpověď se dostala, Báro, a děkujeme za dotaz. 774-39-38 SMS linka k nám do studia. Zdravím všechny, ve středu jsem se skvěle pobavil v České televizi u filmu Láska je láska. Píše nám právě teďka posluchač Zdeněk. To je něco z novější tvorby. To je kouzelný, to bylo nádherný. Točil to Milan Cízlar a s ním právě budu teď točit na podzim. Bude se to jmenovat Život je život. Bude to tak trošičku jako volné pokračování. A mým partnerem bude právě Olda Kaiser. Ah, konečně.
konečně herecký koncert Simony Stašové. A bude na ženský, Kajzera. Doufám. Jo, určitě. Určitě, ono to nebude jako vysloveně návazný, ale bude to zase o střední generaci, jak se pere s tím životem. Dobrý den, píše nám posluchačka Janina. Dotaz, k jaké řeči postavě byste se přirovnala, kdybyste zhodnotila svůj dosavadní život i vzhledem k vašim partnerům? Já, to je zajímavý. Tak já mám ale všude kousek. Já jsem kousek, hodně jsem teda Filuména Marturano. To je hra, kterou já jsem si sama vybrala a kterou hraju v divadle ABC a tu já miluju a každý to představení pořád stoupáme nahoru a lidi se baví a z toho já mám velkou radost. Tam já jsem hodně zaznamenaná. Potom mám samozřejmě ráda Annu Magnani v Římských nocích. Tu zase hrajeme v divadle Bez zábradlí a po vlastech českých jezdíme a samozřejmě, že jsem taky Shirley Valentine. Tři v jednom. Nejste blíženec? Prosím? Nejste blíženec? Ne, já jsem ryba. Tak je to v pořádku, protože blíženci jsou tři v jednom, ale vy jste se teďka přirovnala ke třem těm rolím. A každé je něco. Pravda, jo, blíženci jsou tři v jednom kolikrát. Ano, ale často tady to máte taky, že to je do vzduchu daleko, k moři daleko, do ke dnu. Ano, ke dnu daleko a i na souš daleko, takže vlastně ta ryba... Tři hladiny. Já taky, já jsem 20. března, takže já vám rozumím, co jste přišla, říkám, hele ryba. Co vaši kluci, věnují se také herectví nebo skočili do jiného oboru? Tak ten mladší, ten je po každý trošku něco jiného, že jo, tak jednou tomu fotografuje, tomu je 17, někdy je produkční, někdy je fotograf, někdy je matematik, chvilku je fyzik, chemik, takže on to prostě tak mění, on s tím žongluje. A Marek, ten vyštudoval genetiku na Karlově univerzitě 3 roky a pak najednou z ničeho nic se nám zvrtnul a už je 4. rokem scénárista a režisér. V Písku studuje filmovou tvorbu a zajímavý, jak se ti lidé palce. Jak se ti lidé celoživotně nacházejí, jak se nacházejí. Ano, své... on myslel, že nebude. A... Bránil se tomu. Ano, a najednou podívejte se na to. A prý je docela šikovný, jsem slyšel. Simono, taky vám maminka říkala, že herectví je těžké, že vy musíte dělat úplně něco jiného, nebo naopak vás do toho vtáhla? Máma, když já jsem prostě řekla, že chci být taky herečkou, tak mě jenom vysvětlila, co je to za džungli a že v džungli přežívají jenom nejsilnější. Že ty silní sežerou ty slabí. Takže abych si dávala pozor, že to je řehole a jestli to opravdu chci dělat, takže musím makat. To jsem si vzala jako dovinku. A díváte se někdy společně s maminkou na filmy, ve kterých hrajete? I ty starší? Málo kdy. Je třeba najednou běžej Světáci. Tak to se třeba spolu kouknem, nebo jsme se dívali na Dámu na kolejích. Na její filmy se já ráda s ní dívám, ale že bych ji jako tahala k tomu, aby se dívala na mě, tak to ji radši nechám po samotě. A už máte naplánovanou dovolenou? Prozradíte, kam se chystáte? Tak já vždycky mám ten týden na Sicílii, anebo v Římě, anebo v Toskánsku. Prostě potřebuju se nadýchnout Itálie a zajet taky za svým ex-manželem, za otcem mého dítěte, takže to jako je to můj kamarád. Máte dobré vztahy? Jo, máme bezvadný. No a taky tentokrát budu hodně točit, takže ono s tím volnem tak jako opatrně. Máte vztahy takový ten, nazdar ty neřáde, tak ráda tě vidím, jak ty se s mě natrápil, ale pořád tě mám ráda. Ale jo, tak když se to převede do italštiny, máte pravdu. Skvělý rozhovor s váma, naprosto dokonalý. Děkuju. Nejlepší za posledních 6 měsíců, bych řekl. Možná i 7 měsíců. Simono, jsme moc rádi, že jste přijala pozvání Impulzových. Moc si toho vážíme a pozdravujte ještě jednou vaši maminku. Ještě jednou všechno nejlepší k narozeninám paní Jiřině Bohdalové. Budeme se na vás těšit třeba tady u nás ve studiu někdy naslyšenou. Děkuji vám. Až vy budete mít narozeniny. To je nádherný. Zdravím všechny posluchače Rádia Impuls. Mějte se krásně. Naslyšenou. Krásný víkend, Simono.